Ahoj, aby jsme pořád nepekli jenom chleby a slané věci, tak jsme se vydali za cukrářkou a ne jen tak leda Vydal jsem se za Ivkou Saroverou. Ahoj. Ahoj, vítej tady. Ivka je vyhlášená cukrářka a to nejenom i prostřednictvím soutěže Masterchef, že jo? Mm. Ivko, jak dlouho děláš vlastně cukrařinu a co všechno pečeš? Tak profesionálně bych řekla vlastně těsně po Masterchefovi, tak to bude hmm. nějakých 5-6 let, možná už vlastně 6. Letí to. Ale samozřejmě mnohem déle sahá to až vlastně první syn, když se narodil, tak jeho první dort, tak já vždycky to datuju, jako by k jeho prvním narozeninám. Jasne. Tak to už je 15 let. No, to letí. Má letí to, je to, to všechno jen. pečeš. Samozřejmě určitě dorty? Tak hlavně dorty, určitě převážně dorty, tím to i začalo. Dorta má, narozeniny, mm -hmm. dorty, svadební dorty, mám hodně svadeb. Mm -hmm. Samozřejmě k tomu bary a tak, dezerty. A teď teda jedu bomby s kukískama, takže kukísky. No, no. Mm -hmm. Jo, je to taková pro mě novinka a vlastně dáme to i takové, jako bych řekla, krev novou dožil. Mm -hmm. A hrozně jsem se v tom našla, strašně mě to baví a je o to obrovský zájem. O tom, o tom mě těší ještě víc a hrozně mi to žene. No, já o tobě slyším jenom sama pozitiva, Děkuji. takže vědět, že to děláš s láskou a srdíčkem. No ono to jinak dělat nejde, co si budeme povídat. Že... Znám to, já to takhle mám s pekařinou. No jinak opravdu asi, kdyby to člověk nedělal srdcem a láskou, tak už to dávno zabalil. Hmm. Hmm. No a v příštím díle si povíme více o Masterchefovi a motivaci mladých lidí v oboru pekař a cukrář. Tak sledujte.